Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery. Ahoj, já jsem Honza Noutný z Energy Forest. A dneska natáčíme znovu v Price Fixed. A máme tady dva hosty, Davida Žahoura a Kamila Procházku s jejich výborným vodíkovým autem. Jere! Jsme natáčeli o Enviasu a padlo tam jako zmínka vodíkový autíčko. A přišel nám jeden z mála komentářů na náš web Kafemlejnek TV, jestli náhodou nechceme to autíčko vidět. Takže jsme se toho chytli a slovo dalo slovo. A dneska máme jako hosty Davida Žahoura, Kamila Procházku. Ahoj kluci. Čau. Čau. A ty nám dneska přijeli předvíst to s tou úžasný autíčko. Tak kluci. No. Vlastně já bych na začátek chtěl poděkovat Pavlovi Koenigovi za to, že vlastně umožnil tuto hračku postavit, hračku pro velký kluky. Vlastně jsem tady s Kamilem, jsme tady vlastně za skupiní, který se jmenuje I So Sense. Vlastně jedná se o takový středoškolský tým, kde děláme různé soutěže a programujeme a tuto je jeden z našich takových projektů, naše hezká blondýna. Tak. Není moc blondětá. Blondiata no, není. No ale pozeje se dobře na rozdíl od těch ostatních. Jo, je to asi jako tak nejhmatnatelnější, co jsme kdy vyrobili a ještě to není hotový, je to v rámci testování. A o co se jedná, je to vlastně model malého vodíkového autíčka, kdy vlastně tady máme bombičku, kde si máte cigárko, můžeme podpálit. Poslední podpálení v životě. Jak jste na to vůbec kluci přišli, že chcete stavět vodíkový auto? A, tak o tom může říct Kamil. Ježiši, jako na všechno, na party anebo náhodou. Ne, tak vlastně v prváku přišel náš učitel s tím, že to je taková soutěž, kde se dělali ekologický projekty, ale jsem si na tohle našel na internetu jako úžasná příležitost, jak se ulejt ze školy přece. Napsat nějakou práci, jet někam na výlet toho prezentovat. A já jsem se jako vracel z té soutěže a teď jsem si říkal, abych to fakt chtěl postavit. A teď jsem jako ve celý třídě o tom začal mluvit, pak jsem si zjistil cenovku. No tak třída jako reagovala na to, že se nenajde člověk, který mi na to dá 50-60 tisíc, protože to není úplně laciná sranda, ale člověk se našel. Pavel. Pavel. Musí se mu nechat, že tu podporu z toho školáku bude skutečně vážně. Když řekne, že podporuje, tak podporuje. Aspoň, že nikdo takový teda jeden z mála. A tady máme vlastně jeden z mnoha výsledků naší práce. Vlastně my neděláme jenom vodíkový autíčko, my působíme v Plzni, konkrétně na střední škole. A děláme ty třeba ještě v rámci Plzně různý jiný projekty, jako je vystřelení satelitu do vesmíru, konkrétně destičky v rámci Pilsen Education, protože zaplatila projekty různý. Pilsen Cube se to jmenuje. No, teď k tomu autíčku vlastně důvod, proč jsem ho chtěl postavit, bylo vědět, jaký čísla jsou na tom internetu pravdivý, protože známe to, na internetu jsem si schopný přečíst, že John F. Kennedy ho zastřelil UFON a podobné věci. Země je placatá. Země je placatá, přesně tak, jako Flat Earth Združení, úžasné věci, tak mě zajímalo, jestli je teda pravda to, že je to vlastně nepoužitelná technologie, já jsem se všechny informace vycucal z prstu, nebo že skutečně na tom něco je a Elon Musk je vlastně ten zlej člověk, který všechny ty technologie zadupává do země, aby mu Tesla fungovala. Hodně odvážný tvrzení. Je to jedna z možností, extrém od extrému. Takže jsem postavil tohle, vlastně prováděl jsem na tom nějaký základní měření, kdy jsem vlastně měřil, jak dlouho si s ním můžu hrát v kuse, než bude potřeba vyměnit vodíková bombička. Máme dvě, máme tady vlastně takovouhle pračku, jestli Kamil přizvedne. Jednoduchý, jo, jasný. Kam to chceš? Takhle to stačí, to je pohodě, to vidět. Takže tohle dělá elektrolýzu? No, asi to dělá elektrolýzu, ale je tam na tom taková nepříjemná věc jako licenční nálepka a záruka, která nám neumožňuje to rozebrat. Za dva roky, jako myslím si, že budu znát tu technologii velice důkladně. No, tam, jo. Takže naleješ destilovanou vodu. Přesně tak. A ono vlastně stavek servuje vodík a ten TT. A vlastně celý je to certifikované, takže když nám to tady teď vybouchne, tak myslím, že by vám ta pojistka, co to firma má uzavřenou, měla zaplatit vybavení a ztráty na lidských životech. Já se platím ztráty na lidských životech. No, a tím teda tam se nandá ten vodík?
Tam vlastně se dá taková do bombička. Ta bombička funguje na bázi takzvaně metal hydridu, což je taková docela hezká technologie, která nám umožní uskladnit relativně velké množství vodíku, aby nemusel být pod takovým tlakem. Konkrétně v téhle bombičce je 10 litrů pod tlakem 1,8 megapaskalu. Mimochodem víš, že úžasná věc mám tady na to tahák, je to na té bombičce napsané. Pro zajímavost můžete se dvěma do letadla. Počkej, se dvěma. Jo. Metal hydrid to znamená, že tam prostě není jenom jako napěchovaný vodík. Ne, právě, že on je to. Já tu technologii popíšu velice zjednodušeně, protože abych se přiznal na 100% nerozumím, na to bych potřeboval si vysokou školu chemickou, ale jde vlastně o to, že je tam vnitř materiál, který umožňuje pohltit ten vodík pod určitým tlakem, který nemusí být tak velký. Je to jako když máte oxid, vlastně korozy, ty vám tam pohltí oxid, až na to, že ten kyslík neuvolní zpátky. Mm-hmm. Tak tady vlastně ten materiál ten vodík pohltí i uvolňuje, jakmile tam přestane být tlak. Mm-hmm. Což umožňuje právě dělat tu ty hydrostiky relativně bezpečný v rámci možností třeba jedna dnech vědy a techniky v Plzni, to jeden kluk upustil na zem, sice jsem jako stejně jsem měl jako tendenci uskakovat, ale nic se nestalo. A troufám si říct, že je to bezpečný, jako když si vezmu, že ty bombičky absolvují cesty, jako ne, vždy se k ním člověk chová úplně hezky, tak nic se nestalo zatím. Tak ono to je asi kouzlo v tom, že jak je to uvolňovaný pomalu, že jo, tak by tam... Jako pomalu, no, já si myslím, že udělat jako do té bombičky díru sekeru, tak se to uvolní během řádově vteřin, ale furt jo. To nebude ten expanzivní nárůst, kdy vlastně veškerý tlak chce ven okamžitě. Furt tam bude nějaký to zpoždění, což je hrozně důležitý. Taková zajímavost, u vodíkový auta se furt říká, co by se stalo, když by se udělala díra v nádrži. Ale vodík je nejlehčí prvek, jestli jako periodická tabulka prvků. A když zapálíte třeba vodíkovou nádrž, tak ona vám neudělá jako plamen po celý prošel auto, ona vám udělá prostě plamenej sloup nahoru. Díky tomu, jak ten vodík rychle vyprchává. Mm-hmm. Takže jako udělat do tohohle díru a bez toho, aby tam byla jiskra, tak ten vodík zdrhne a je už někde dávno v čudu. Díky tomu, jak je lehkej. Mm-hmm. Teďkon vlastně, jestli chcete popsat, jo. Co to je. Některá elektronika je bohužel schovaná uvnitř toho, tam jsou kondenzátory, což je taková docela hezká věc, a pár dalších elektronických součástek, tak co je vidět je Arduino, který nemáme rádi, ale byli jsme nuceni použít v rámci prototypování, ale teďkon k tomu samotný vodíkový technologie, to je vlastně regulátor tlaku, ten regulátor tlaku dělá z těch x megapaskalů cca 7,5 baru. Tam se našroubuje teda ta bombička. Přesně tak, jestli přizvedneš autíčko, tak jenom, že je tady nelakujem. Mně se to jako... Který? Všechny. Začne jako vyšilovat autíčko. Dělá to rambajs, úplně krásný, úžasný. Vlastně ten vodík jde tady do toho palivového článku, který funguje na docela složitý, ale jednoduše vysvětlitelný funkci. Uvnitř je platinová membrána, těch platinových membrán je tam samozřejmě 10 cca, kdy na jednu stranu přivádíme vodík, na druhou kyslík. Vodík a kyslík se mají rádi. V vozovkách vodík prolne přes tu membránu a nechá na membráně elektron, který následně odvádíme tady. A vlastně tím končí celý to kouzlo, kdy jak se to odlišuje od elektromobilu. Místo toho, aby jsme měli baterii, tak máme palivový článek, který nám dělá elektřinu z vodíku. Proč si myslím, že to je lepší jako takový můj subjektivní pocit, chci, aby to někdo bral jako skutečně technický údaje. Třeba takový vodík se nechová hnusně při minus 20, při minus 30. Nevím, jak jako na tom bude Tesla v Rusku, když nějaká stará ruská babička nechá Teslu zaparkovanou měsíc před domem a pak si bude chtít dojet se na nákup a nebude to strčený v zásuvce. Jako Tesla v Kalifornii úžasná věc, tam v zimě jako bude 10 stupňů Celsia nad nulou, ale je otázka, jak se to bude chovat, když je tady. A jak říkám, v rámci měření optimální věc, takovýhle malý mobílek. Ten článek umožňuje dát až 20 W s tím, ale že při 20, když dává plný výkon, tak má v vozovkách minimální účinnost. Ta účinnost vlastně padá s tím, kolik odebírá. On proto byl taky koupený o něco silnější, ono by tohle autíčko zvládlo napájet i 12 W článek, ale koupili jsme 20, aby jsme dosáhli lepší účinnosti. Takže on si jako bere jako to autíčko takových 10-12 W a jde třeba na 80% účinnosti, což je krása. Nevím, jak na tom je s účinností tahle lednička, ale myslím si, že se to dá údajně se to dá napájet metr krát metr solárního panelu, což znamená při plném světu 100 W. Hmm. Ale to už je otázka pro počítání. Nějak tady odvádíme vlastně 12 V do tohohle, což je řídící jednotka toho samotného palivového článku. Jo. Na tu palivovou jednotku ještě připevněná cívka, která zajišťuje do odpaření vody. Vlastně tady nám jde standardně 12 V, je to jako kdybyste měli normální autíčko s tím, že tady máme přidaný motor driver a normálně nějaký LN. Řídí ten Arduinem. Ten řídíme Arduinem, tím vlastně končí to
méně složitý, ale vlastně co je uvnitř, co je zavřený, je poměrně v tom plastu jsou 3 kondenzátory nebo 4, které mají 35 mm a slouží ke stabilizaci těch motorů, protože ten článek, když by se musel odebírat píkový proudy, tak by to bylo pro něj nepříjemné. Prostě ta špička nesvědčí mu, padala by účinnost, takže když se ten autíčko rozjede, tak si to ukradne z kondenzátoru a článek hezky jako dál nemusí... Jo, že ono chvilku trvá, nabiju se kondenzátory, pak se rozjede a... Ono, jakoby ten článek by to byl schopný dodat, ale ztratilo by na efektivnosti. Jo. On, jemu by se nelíbilo takhle, on bude rád, když bude dodávat stabilně těch svých 10 W. Mm-hmm. Tak, to je víceméně tak nějak k tomhle projektu, co... Jestli se chcete tady něco konkrétně zeptat k tomhle. Ale při té reakci teda nevzniká teplo, tam prostě... A ta voda je lehce teplá. Jakoby těch 20% energie je někde poznat, ale já si to beru pomalu jako výhodu, že jako v elektromobilu taky musíš v zimě zapínat topení. Mm-hmm. Ty si nechceš mm-hmm. jako... No, jasně, no. A když si to tak vezmu, tak voda je úplně úžasná na rozvod tepla. Mm-hmm. Tyhle, já nevím, proč já jsem žil celou dobu jako v domnění, že to je spalovací motor, že prostě... Já jsem taky měl pocit, že to je spalovací motor. Ale je tam prostě úplně jiný druh no, reakce. Jako, ne, spalování bychom z Carnotu v cyklu skončili efektivností na nějakých 38% optimu. Tuto prostě 80% úplně nádhera. Aha. A, ale právě tam není těch, tam se to doplní, že to je podobný. Ale samozřejmě ty jako nevýhody, nemůžu říkat to jenom chválit, v tomhle jako ta katalyzátor, ta membrána je z platiny. Platina jako úplně není lacinej kov, na druhou stranu si troufnu říct, že litium na tom není tak skvostně. A úžasná vlastnost tohoto článku je, on netrpí jakoby opotřebením. On za těch 10 let, když ho budete používat, si maximálně zašpiní ten jeho povrch, zanese se. Takže ho jakoby koupete v nějakém Sairitu a můžete ho znova používat. Mm. Takže je to, nechci říkat nesmrtelný, ale ano, ten článek sám o sobě, jakmile jednou je vyrobený, tak už potřebuje jenom repas v uvozovkách. Což je ale jako paradoxně blbá vlastnost, protože výrobci aut potřebují točit auta co 15 let. No, ale třeba Toyota, jako Toyota třeba dělá, že vám prodá tu její Toyota Mirai, ona se jí prodává docela málo a prodá vám ji jako za tu plnou pálku, že ten článek je váš, nebo vám to prodá s nějakou slevou 100 000, s tím, že ale na konci životnosti toho auta jim to musíte vrátit. Mm-hmm. Já nevím, kolik tam je sleva, nemůžu kecat, ale myslím, takhle to funguje, že v vozovkách, vy máte koupen auto, auto je vaše, akorát zaručíte Toyota, že ty drahý platinový články jí vrátí. A ta platina se dá něčím jako alternovat, nebo je to nutný, ta platina přímo? Dá, snaží se o to, ale zatím nic nemá dostatečnou účinnost. Je to takový, mm-hmm. je to víceméně v momentě, kdy se to povede, kdyby se jako zítra vyšel článek v novinách, hej, právě jsme nahradili platinu tímhle laciným prvkem, tak si myslím, že Tesla instantně zkrachovala. Ještě pro zajímavost, ten článek nemusí běžet jenom na vodík, dokáže běžet i na takový jako metanol. Vlastně, co byl cílem tohoto projektu, jednak byly změřit ty věci a druhá věc ukázat, že je to bezpečný. My se jíkom bavíme a vedle nás je 10-litrová bombička a právě taková ta reakce vodík, ono to bouchne, ono je to nebezpečný. Tak jako, Kamil může potvrdit, jako ten respekt z toho je, ale... To mě připomíná, jako takové bombičky používají v těch filmech ty potapěči, ne? Tak mají takovouhle bombičku a vydrží na ní půl hodiny. No, co bylo všecko hotové v té stavebnici a co jste si tam doprogramoval? A... To bylo včetně jakoby Arduino toho vládacího programu? Ne, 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 Arduino to je úplně zvlášť. To je vaše. Vlastně, co se koupilo, když co letělo z Ameriky, byl tenhle ten vývojový článek, s tím, že bych asi doma dokázal postavit vyvěč vodíku, ale prostě jsem na to neměl odvahu a nemám na to prostředky. To samé bombičky. Tady je důležité říct, ale že ty bombičky jsou zároveň certifikované právě různýma těma věcma, že by neměly vybouchnout. Můžu s tím jet na výstavu, můžu to jet ukázat nějakým dětem, vysvětlit jim na tom něco a nemusím se klepat. Mm-hmm. Proto je jako taková asi přidaná hodnota. Ten palivový článek byl taky vyrobený, ale mám kamaráda, který prostě vzal folii, koupil asi 2 gramy platiny, nechal si na českém nějaký univerzitě napařit tu platinu na folii a takhle jede doma. Mm-hmm. Ale jak zase říkám, tuto už bylo hotové řešení a proč vymýšlet něco, co vymyslel někdo přede mnou, to není to, co chci udělat. Já jsem k tomu vlastně přijal svoje výpočty, jsem vlastně musel počítat, co by bylo pro to hezký, naprogramování, dání dohromady, jenom taková jako blbost, kam vlastně tu ten článek máme uchytit a takovýhle věci. Plus jsem vlastně, nechci říkat úplně autorem, ale vlastně ta myšlenka celá toho, že to pospojovat, jakože hej, vezmu ten palivový článek a budu s ním napájet autíčko. No a teda to ovládání? To ovládání je zatím přes Arduino s tím, že jsem usmahnul starý butučko. On jsem zapomněl tu destičku dát proti zášlehový diody, motor kopnul na zem, asi nějaký napětí, pravděpodobně už můžeme se jenom dohadovat a
No, toto Bluetooth. Takže ovládání prostě kol a máte to jako na dálkový ovládání udělané. Bude to udělan. Mám to navržen v nějakých 80% už hotový, kde je nakreslen Bluetooth a bude přes mobil apka a pojede se. Momentálně jsme schopni jít vlastně dopředu a zatáčet jedním směrem, což nám umožňuje ten model toho autíčka sám o sobě a nepotřebujeme k tomu žádný naprogramování. My jsme se tady ještě bavili jako v porovnání s tou elektrikou. Ty jsi říkal, že jako tohle autíčko vám jezdí na jednu tuhle bombičku, jak dlouho? 2 až 3 hodiny. Když to řeknu doma v pokoji, kde to je ta rovná podlaha a skutečně to jako nemá žádný odpor, tak mi to skutečně tam jezdilo. Já jsem si pustil jako jednu epizodu Simpsonových s tím, že jsem měl sluchátka na sobě, že přetrpím ten randál, co to dělá. Tak jsem pustil druhou epizodu Simpsonových. Třetí epizodu Simpsonových už jsem jako říkal, hej, rád bych podotknul, že jsem neměl vůbec nic spočítat, absolutně žádnou představu o tom, jak to může dopadnout, takže. Aha. Tak jako jsem potom se šel zaběhat, tak po hodině jsem se vrátil zpátky. Otec už jako lehce nervní se ptal, kdy to konečně nahoře zmlkne, ať to vytáhnu ze zásuvky. To není v zásuvce. To není v zásuvce, přesně tak. Tak začalo ta autíčko začalo kolísat na 2,5 hodiny, že ten asi palivový čajánek už neměl dost paliva, na 3. hodině zmlklo úplně. Uh-huh. Jakože na 3. hodině už se na během 2. hodiny, po té 2. hodině už to začalo být takový divný, ale na 3. hodině asi definitivně. Klesal výkon. Klesal výkon, přesalo to jet, ozýval se takový ten pišťový zvuk od motoru, že jako začalo, aby to ložisko už se docela drahý, on ten podvozek není novej. Mm-hmm. A začalo asi, aby ložisko bylo v blbý poloze a hned to jelo hůř. Jo. A když bys to porovnal třeba s tím, kdyby tam byla baterka? Jako půl hodiny. Půl hodiny. Takže prostě... To, ale kdyby se standardně měnil tohle a zadále, tak by to bylo to. Ale baterky vydrží méně, no. A oni jsou hlavně těžší, tohle je jako relativně lehký. Proti battery packu, co jsou třeba do letadýlek, tak je to lehoučí. Jako je to těžký, ale ty battery packy jsou větší a ještě těžší. Jako tady je největší pointa v tom, že ty tu kostku můžeš koupit, tu samou, v skoro stejný váze, v 30W provedení, ve 40. Ty jakoby váhově zaplatíš to autíč, na tom autíčku ten první stek, to, že tam umístíš a už jenom jedno, jaký výkon potřebuješ. Už jenom jako k tomu dodáváš větší bombičky, když to tak řeknu. Mm. Třeba původně bylo v plánu, že na tom autíčku budou 2 bombičky, ale to, aby mi to 5 hodin jezdilo v pokoji, tak už bych asi jako psychicky úplně nedal. To umí 2 stupy, jo? Jo, tady je, koukám ještě jeden. Tohle je vlastně produktem toho spalování je voda teplá. Jo, tohle je odtok, jo. Tam je vlastně namotaná cívka, to dělá ten výrobce, aby ti jako neodkapával někde, tak... Hele, jestli to teda chápu správně, tak víceméně jakoby s elektrickým autem to má společný v podstatě úplně všechno. 80%. To znamená vlastně šasy a všechno by ty výrobci mohli chat stejný, jenom vyměnějí prostě pohon. Místo baterky dají tohle. Místo baterky dají tohle. Aha. Což a nemusí se to dobíjet, protože se musí dobíjet bomba. Ta Toyota, teďkon vezmu údaje, co vím, dojezd 600 km, doba plnění jako na benzínce, prostě během 3 minuty to je naplněn, to dílo strávíš nad tím, než to zaplatíš. Vlastně to vlastně pod tlakem nahrnul teda do toho místního toho, nepřehazuje se celá... Nepřehazuje, není to potřeba. No to je docela jako zajímavý, no. A vlastně to samé, pokud by se to převáželo, ten vodík, tak vlastně zase na těch jakoby cisternách by bylo ekvivalent týhle bombičky, to znamená, zase by to bylo s tím metyl, co říkal. Metal hydrid technologie, tam by to asi bylo trošku jiný, ta metal hydrid. Začalo by to vyrábět přímo na těch elektrických. Mně se tahle myšlenka nelíbí. Oni se všichni dneska snaží decentralizovat všechno, každý bude doma svůj solární panel, každý bude doma vyrábět. Já toho nejsem úplně fanda. Zase subjektivní názor, mě to přijde, ale takový, když budu mít doma solární panel, je to fajn, jakože asi je fajn nějaká soběstačnost, ale moje představa je nějaká velká jaderka, která vlastně teďkon, temelný právě teďkon je noc a dělá se mu útlum energetický, tak co by místo toho, aby jsem udělal energetický útlum, takže by začal produkovat vodík. Taková hodně experimentální cesta, ale na to vybuchnul Černobyl, když naléješ vodu na dost horký předmět, tak se ti normálně rozpůlí na vodík a kyslík. Tak jako... Nejdou máš vodíku. Přesně tak, jako... Teďkon ještě nevýhoda toho vodíku je taková menší, že když by ve velkém unikal do atmosféry, tak má takovou nepříjemnou vlastnost navazovat se na ozon, tak by tohle muselo být lídan. Ale to by muselo být samozřejmě v globálním měřítku, jo, jako... Teďkon vlastně bych... To je o autíčku, teď ještě o ISO Sense, což je vlastně naše skupina, Kamil může potvrdit, že jsme takový líní středoškoláci. Vlastně ISO Sense je skupina lidí z jedné třídy, jsme skupina kamarádů, studujeme společně střední školu, obor mechanik, elektrotechnik.
a právě různě se měníme na různých projektech, spolupracují různý lidi, ale pracujeme pod tou stejnou značkou. Jako David dělal teď na tom vodíkovém autíčku, dělal si na něm s Kubou Bláhou. S Jakubem Bláhou, no. A my vlastně ostatní tak spolupracujeme na jiných projektech právě takhle s nima. Myšlenka tohodle je, že jako my tím, že jsme udělali tohle skupení, kde se střídáme na různých projektech, tak je daleko snažší pro nás prorazit jako středoškoláka, že my neříkáme učitelům tenhle a tenhle student jede na soutěž, my říkáme iSoSense jede na soutěž. Je to a tak... právě vyberou se lidi, kvůli kterých jejich předpokladů vlastně potřebujeme na tu konkrétní soutěž, nebo na ten konkrétní projekt. Ale... co se týče jejich zájmu, jejich předpokladů, jejich toho, co ten člověk umí. Jak moc se chtějí flákat třeba? Jako jo, jsou v tom určitý výhody. To já jsem taky chodil střední školy. Na střední jsme chodili na sočku a to bylo dobrý. Mě vždycky bavilo to flákání, ale jako ve výsledku mi to do života dalo jako mnohem víc, než kdyby bylo v tu dobu jako na ve škole, protože tam teď bych třeba ještě mohl zmínit právě projekt toho satelitu, toho Pilsen Cube, kdy do vesmíru budeme posílat vlastně destičku, která bude posazena na satelitu Západočeské univerzity. Na tom bohužel Kamil nespolupracuje, ale na Kamila tohle asi bylo příliš technické. No, já jsem na tom nechtěl spolupracovat právě kvůli tomu, že tam byl omezený počet lidí, kteří by tam do toho projektu měli jít. A uvolnil jsem místo spolužákovi, který se o to daleko víc zajímá než já. Já zase spolupracoval jsem, teď jsme vyráběli na soutěži, která se jmenuje Hekaton. Tak jsme prvně od jenom doplním od českých radiokomunikací. Přes pomocí, který vlastně přes síť LoRa, tak jsme spolupracovali teď na projektu inteligentní vlastně zabezpečovačky motorek různých i automobilů klidně, který fungovalo přes baterku a mohli jsme tím ohlídat, jestli vlastně jak základní krádež, jestli jde o krádež automobilu nebo opučení, a mohli jsme sledovat třeba i množství světých, jak moc máme třeba světý kola na autě nebo na motorce právě díky tomu našemu projektu. A to je jako právě teď Kamil zmiňuje do jedné soutěže, to bylo hekatonu. Přemýšlíme nad tím, jestli ten nápad budeme dál rozvíjet. Snažíme se to rozvíjet, bohužel jako naše možnosti nejsou nekonečné. Hlavně teda ty finanční, jo. Potřebujeme finance, aby jsme mohli právě v takhle finance, čas. Pokračovat. Ale to je právě, jestli byla jedna soutěž a takhle jdeme na další soutěž, na další. A snažíme se už na té střední škole, aby jsme něco uměli, aby jsme pochutnali, jaký je to rozbít si hubu, když mám kód, tak ne do 3 rána. To známe. To je můj velký podív. Takže myslíš, že prorazí spíš vodíkový nebo spíš Elon Musk? Já doufám v to, že prorazí oboje dvoje na stejno. Mně přijde hloupý pnout se na jednu věc a pak tu jednu věc prosazovat za cenu, že je nesmyslné. Vy solární panely, jak jsme se ani upnuli, jak to zachrání všechno. A výsledku jsme na to přišli, že je dobrý rozdělit energetickou síť na nějaký části, že část sluníčko, část jádro, část voda, část vítr. Přesně tuto by byla situace, kdy si dovedu představit třeba ten Elon Musk, který udělal ten vodíkový elektrický kamion. To je podle mě okamžik, kdy už je to čirý šílenství, ty baterky musí být ohromný, ty proudy, co musí teď do té stanice, jestli jste to četli, to je strašný. No, ty nabíjecí stanice se... Tak to, kdyby kamion jezdil na vodík, je to podle mě daleko lepší. Souhlasím s tím, že malý auto do města pro nějakou babičku, po nějakých inteligentních podmínkách je lepší elektrika, baterky. Nebráním se tomu, babička nepotřebuje dojezd 600 km. Na druhou stranu, nevím, jak často jezdíte vy, ale jak byste se spokojili s autem, který má dojezd 500 km, s tím ale, že po těch 500 km strávíte na supercharger půl hodiny. Čas jsou peníze. A že... pro většinu takovýto denní ježdění by to stačilo, no. Ale potom, když člověk jede nahoru, tak je to málo. No. Je to určený, to technologie je především vlastně pro ježdění ve městech, pohybování se velkoměsta. Jakoby takhle to vidím já osobně, to využití. Jak je to s penetrací jako toho vodíkových jako pump a vůbec modelů vodíkových aut? V Rusku i v Česku jako se na to vypisují podpory. V Rusku je to z jednoduchého důvodu, oni tam mají Sibiř. No. A jako v Rusku mají problém nastartovat jako normální spalovací motory, tak Rusové to podporují. V Japonsku jsou na tom hodně daleko, v Japonsku skutečně tu podporu mají velkou, je to z části dan tím, že jsou docela na tom technologicky dobře, tudíž a jsou relativně malí, takže postavili tam tu síť čerpačících stanic, asi nebyl takový problém. A já si myslím právě, že vodík je úžasná věc, neměla by být zavrhovaná, ale zase by neměla být přeceňovaná. Nadspem vodík do všeho taky nechci. Já chci jenom lidem ukázat tímhle projektem, že je tady tahle možnost pohonu, že ta možnost je dobrá.
že má své podklady, má své zápory, že třeba jakoby to bombička samozřejmě nebezpečí tam nějaký je, že ten palivový článek je dražší. Ale že to není něco, na co bychom měli zapomínat. To mi právě jako hrozně vadí, když člověk jako se upne na jednu věc a všechny ostatní technologie zavrhne, že jsou špatný. Elon Musk právě tuto dělá, on, jak to on řekl, vlastně palivové články jsou hovadina, já mám pravdu a nic jiného nemůže existovat. A přijde mi to hrozně špatný z tohohle pohledu. Hele, z pohledu teda nákladů, tak vodíkové auto vychází dráž, teda jako výrobně kvůli té platině třeba. Kvůli té platině, já teda nevím, ta Toyota Mirai říká, že by se měla dala koupit do 1 000 000 korun. Jo. Když srovnám s Teslou, tak to na tom zase tak jako špatně nejsme, jo? Zhruba to má s trojkou, ta už je levnější. No, a z hlediska jakoby ekologie nebo jakoby tohoto výrobního procesu tady asi není jako to... ty baterky, že jo, tam máš kyseliny. No, máš no, jako... to tady není. Baterii, no, to tady není. To je jakoby ten největší bordel v uvozovkách je vytěžit ten to platina. Tu znám, asi to bordel bude. Ale furt to nebude, a ještě, troufnu si říct, že třeba recyklace baterek, teď všichni tvrdí, no my vytěžíme to litium a pak ho budeme recyklovat. Ta recyklace baterek je daleko agresivnější než recyklace platiny. Co si nebudem nic nalhávat, takže taky jedna z věcí. Tak díky, že jste přišli. Držím vám palce, abyste měli sílu dál takhle a elán si hrát se spoustu zajímavých věcí. A zase snad někdy díkáme. Tak jo, díky a čau. Díky moc, čau. Čau, záleží satelit.